Danieli. Jde o to, že se v poslední době Danielův prospěch radikálně zhoršil. Tohle všechno je tvoje vina. Ty mu všechno toleruješ, všechno mu dovolíš, pak nemáš žádnou zodpovědnost. Jak to můžeš vědět, když pořád nejsi doma? Ty nemáš tušení, co se doma děje. Víš, že tě miluju. Chová se jak úchyl. Stalo si něco? Možná to je úchyl. Jeden chybí. Co jsi dělal, prosím tě? Já nevím, Vzduch tady proudí, takže se musí vést víc než jenom ta jedna díra, kterou jsme spadli. Najdeme tu další a vypadneme odsud, než zmobilizují celou armádu. Co když se odsud nedostaneme? Dostaneme, neboj se. Jaký východ tady musí být? Určitě krev? Nesejte nám. Co máš sakra za problém? Teplý učitel náhodou zmizí se studentem, který mají všechno zadělení. Jak tě vůbec něco takového mohlo napadnout? Jsem snad nějaký psychopat? Dané?